Dobrý den, zdravím všechny, u mikrofonu je Potok, Potokson, Potůček ve hře NHL 23 v módu BE Pro a dneska se přesačeme z brankářské výstroje zpátky do té hráčské. Dneska nás točí čeká premiéra v kanadsko-americké NHL. V prvním zápase základní části této soutěže proti Torontu hrajeme za Montreal, tímto týmem jsme byli draftovaní, je to dvě videa zpátky nebo tři, teďka nevím, no a v minulém videu jsme zahrali poslední předsezonní zápas, kde jsme se dostali, nebo po tom zápase jsme se dostali do základní sestavy a hrajeme momentálně v druhé formaci. Já věřím tomu, že to s tam bude střílet a že se ho nemýchle vypracujeme do té první formace. No a my se můžeme asi vrhnout na zápas, ale vás plně ještě musím poprosit, nebo ano, poprosím vás vlastně o to, že pokud mě chcete nějakým způsobem podpořit, tak nejlíp můžete udělat tím, že mi dáte odběr, kdo ještě nemá odběr, takže mi dá odběr. No a like samozřejmě na tohle video a napíšete mi třeba do komentářů dneska, jaký typujete počet střel Potoka na bránu. Napište mi do komentářů, kolik typujete, že Potok vyšle střel. Opravdu tím, že mi napíšete nějaký komentář, třeba tady ten tip na ten počet střel, tak věřte, že mi opravdu můžete podpořit hodně, protože se to pak zobrazí to video více lidem a třeba to zaujíme více lidí, tam je to tvorba a dostaneme více odběratelů a já se třeba rychleji dohrabu na ten milník 1000 odběratelů. Momentálně jsme na hranici 754 odběratelů, mám takový jeden. Takže opakuji, jdem tady zrovna to zahrát. Pokud mě chcete jakýmkoliv způsobem podpořit, tak budu rád právě za ty lajky, kdo nemá odběr, tak odběr, no a hlavně za ten komentář, jak říkám, dneska mi napište do typu, kolik bude mít Potok střel na bránu, se dozvíme samozřejmě po zápase, než budete podvádět, než, a pozor, tady už bude první zápas, pojďte, to bude nástup Potoka dokonce na domácím kuzišti hned první zápas, tak jsem zvědavý, jestli se nám podaří dneska hned v první zápase v kanadsko-americké NHL střelit nějakou branku, ale ještě abych to dořekl, než budete podvádět a než se teďka podíváte na konec videa, zjistíte si, kolik jsem dal střel na bránu a pak to zpětně napište. Napište to teď, dokud se hraje, prostě říkám, žádné podvody. Už jsme na kluzišti v Montreal, jak se jmenuje naše Centre Bell Arena, nebo tak. Jinak zítra pravděpodobně vyjde, skoro určitě, na 100%, ne, na 99%, vyjde zápas, nějaký zápas mistrovství světa. Líbí se mi tam zápas Německo-Španělsko, který by mohl být určitě zajímavý, takže možná ten, ale uvidíme. Uvidíme, to se dozvíte zítra, no a příští den zase budeme pokračovat dál, budeme hrát tady za Cedníka nebo za Potoka, budeme pokračovat v mistrovství světa, takže tak, pokud máte zájem nebo no, nějaké videjko speciálně, jo, a mimochodem, a to bych málem zapomněl, mezi tím, co hrajeme a budeme se snažit dostat puk, tak jsem si v minulém streamu, který byl v, ve čtvrtek jsem si konečně vytvořil svůj vlastní tým v NHL, jmenujeme se Quebec Wizards a udělali jsme tam draft snu a nadraftovali jsme tam celý český tým do toho týmu, takže tam máme Pastrňáka, Krejčího, máme tam v bráně Vítka Vanička, potom tam máme další nějaké Slováky, Feherváryho tam máme s Černákem, takže určitě, když budou nějaké streamy, tak tento mod budu hrát, pojď zkusme dát bombu, nebudeme se s tím vůbec mazit, dobrá vstřela do betonu, takže tento mod, když budu streamovat, tento mod budu hrát teda jenom na streamu a když budu streamovat, tak určitě skoro vždycky dám aspoň jeden zápas, takže budu rád, když se mnou podíváte, zkusím další střelu, když dojdete na moje streamy a můžete sledovat, jak se bude dařit Quebec Wizards našemu týmu, ve kterém jsou já generální manažer a kdy máme nadraftované převážně nebo skoro jenom Čechy a Slováky. Teď už se ale pojďme věnovat tomuto zápasu. Měli bychom mít přesilovou hru, pokud vím, ne, tak ne, vypadá to, že máme právě že naopak oslabení. A proč já chodím na oslabení? Já na oslabení chodit nechci. Já se chci spíš v klídečku, když je oslabení, tak si chci odpočinout na střídačce a potom vletět naplno do útoku střela, dobře, až brankář Allen nebo Price, nebo tam je chytal. Jestli to vyjde, dobré. Už máme ještě v pěti, tak dobrá práce. Nevím, jestli budu střílet, asi ne, zkusím to radši vypresovat. Jordana, dobrý tvrdý hiteček. Ale stejně jsme ten pomoc získali Nylander, tam to presuje jenom už útočník Suzuki, ne, přesně dneska Suzuki Dvorák, zkus to na druhou stranu, ještě to posuň, tady to si vedu já, ale tento puk, zkus střelu, tady ještě, teď vejda, to byla pěkná šance, skoro tutová bych řekl, ale backendem se mi to zakončovalo trošičku už a nezamířil jsem dobře skrz brankáře Husa, a to jenom nahodím a jdu vystřílat, protože už jsem dostal ho na ledě a musím nic počnout. Tak nevím, jestli to někdo počítá, ale já si myslím, že teďka v tento moment mám tak dvě střely na bránu a Price chytá mi Uramit Bully.
Vyhrej Bostona, to se nám podařilo, Romanov, já to zkusím po té levé straně, ale myslím, že to asi neprojedu, dám tady možná brzdičku, dám to pod sebe, dobrý puk, zkus třeba Dvořák, třeba dobrá, třeba do betonu, ještě dorážky, pojďme to tam na Pradoši. Já tady si zkusím trošičku poodjet, můžeš padit, ale toto nebyla úplně dobrá nahrávka, pod sebe, kam, dobře, to tam teďka uhlal náš pravý big, rychle zpátky, budeme se tady držet svého hráče, který je tento, teďka dva, a Price tam dobře vyskočil po tom puku, že tam byli dva hráči, to tak, kteří ohrožovali naši bránu, ale Price si to pohlídal, bude bully. Dvě minutky do konce první třetiny, prohráváme 1-0, dostali jsme fíka, ale to nevadí, mi to ono rychle napravíme, teďka si zkusíme, bacha, mi tam nevěde, ale věl mi tam, sakra, jakože mi tam věl, já jsem to se snažil obět po té pravé straně, protože tam bylo spoustu míst, ale spouhráč mi věl do offsideu. Kvůli se nám podařilo vyhrát, tak to dostaneme do pravé strany, ale tady jsme si úplně dobře nerozuměli a ta přidávka nemá dobrá, ale Romanov to dobře, jako obránce to nahodil před bránu, ale tam se o to snaží bojovat, nevím, Suzuki, já už nehraju ze Suzuki, já nevím, kdo tam teďka se mnou hraje v té aléně, ale teďka pojďme hlavně rychle zpátky, protože torontáci, dobře, už tak jo, tak dobře, tak já půjdu tady za bránu, nemám problém. Torontáci už to hrnuli na naši bránu, dobře jsem tam aspoň snažil pootravovat a Riley mě teďkom zhodil, já se musím teďka ho nemechle postavit, kam? Riley znova střílí, dobře, tak to zkusím já dojet, patrně. Musím si dělat tady svého hráče, Štefan si nevypl asistenci, trošičku už mi to vadí, takže možná do příštího videa už si to vypnu. Zkus teda tady, dobře, co já teďka vymyslím. Dám to tady na druhou stranu, přihrávka před bránu, dobrá přihrávka, tam si to taky pohýdal brankář Huso, nebo to tam chytá to Toronto. Ty soupisky jsou tady nějaké trošičku divné, protože když jsem si to založil, tady toho BE pro hráče, tak ještě nebyly aktualizované soupisky, takže tady soupisky, které nejsou vlastně úplně reálné, ale necháme to tak už. Těch 7 vteřinek už mám dohrát, říkal trenér, tak zkus Romanov mě zkusit poslat, já možná zkusím teďka dát sprintík a dáme bombu a nepodařilo se mi se Huso ještě chytá 0,9 vteřin před koncem první třetiny, jdeme ještě na bully. Vyhraj, ještě to zkus, bambička, backhandem jsem zkusil, ale už nebylo času, jdeme rychle na druhou třetinu. Po první třetině to bylo na straně 9-10 v náš prospěch, ale jediná střela, která se zatím ujala, byla na straně hostujícího týmu, tudíž Toronto, a ti tak vedou po první třetině 1-0, ale já věřím tomu, že teďka na ně vletíme a budeme schopni tento zápas otočit a vyhrát první zápas, zkusím teďka se kliknout, dobrý. Tady rychle a věřím, že tento zápas vyhrajeme a necháme si první dva body v doma, ale vypadá to, že asi ne, protože tato střela vyšla přímo do vinklu, tak to byla krásná střela, na kterou bohužel Price asi neměl nárok, protože byla přesně do vinklu. No a ani jsem to nedořekl a torontáci se ujímají vedení 2-0, to je trošičku škoda, zkusíme to teďka přes, ne, nebo nevím, to vypíchy ten puk, zkusíme to vypresovat teda. Ale tam ti hráči jsou starší a tvrdší a já jenom už takhle chce odstrčit od toho puku. Dobře, tam byl dobrý hit teďka Riley, ale byl to hit tak tvrdý, že to bude faul akorát a budeme hrát oslabení. Tak, coach pro mě má challenge, dám připrav další gól nebo cokoliv, prostě dáme něco s gólem, protože by to chtělo už začít trošičku utočit. Moc šanci jsme ti neměli, měli jsme dvě střely nebo kolik, ale celkově ty šance na góly zatím na naší straně úplně nejsou. A co je horší, tak je, že Toronto využilo přeslovku a vede tak 3-0, ale my ještě nejsme ani v polovině zápasu, takže nebudeme nic zabalovat. A to bychom pro ní museli tady rozjet nějakou akci, Romanov, Nadanova na druhé straně, já to zkusím tady, pojď, dobrý balo, teda balon, puk, já už jsem to zmatený, hraju FIFU, NHL-ko, ve FIFA říkám hokej, puky, v NHL-ku říkám balony, pojď, dobře, tak tady znova, teď to zkusím projít znova, asi to zkusím zatáhnout za bránu, dobře, teďka pod sebe, škoda, to tam proletilo, tady, zkus to za bránu, můžeš za bránu, když tak ne, dobrý, a nahrávka, která nenašla hokejku našeho spoluhráče, tudíž musíme založit akci za naší bránou znova. Zkusíme to rozjet Tadigma, dobrá nahrávka, tak pojď, zpracoval jsem si, zkusíme dát potokovku, klasika, oběti brány, zasunutí, ale brankář Huso si to pohlídal, ještě dáme jeden rychle obraný výpad. Teďka to nebylo vůbec špatné střídání, škoda, to tam nezaplávalo ten gól a já už musím ještě vystřídat, dám to tady pod sebe a jdu. Právě už si odpočal na střídačku. Stále 3-0 a jsme právě v polovině zápasu, nebo probíhá 30. minuta teda zápasu, pardon. A teďka bude akorát bully. Není nic jednoduššího, než vyhrát bully, zatáhnout nočného pásma a rád góla. Tak pojďme na to, Petrie. Zkus tady, pojď, dobrý valo, dobrý, pod sebe. Ale, to byl faul, ale podle mě. Tu nic říkat, ale zase mi tam tvrdě ostrčili od puku, ujojoj. Tam to vypadalo trošičku jako faul na mě, ale sudí zůstával klidným, Dadonov. Zkus to, až tady možná si jdu trošičku jít doprostřed. Pojď tady ještě. No, dám to tam. Zkusil to tam procpat skrz na sílu, skrz Husa, ale nepodařilo se mu, to bude další bully. Chtělo být to více střelby, budu se vystlačit do brány a zkusit jít na tež, tak třeba takto. Pojď teďka. Dobře, toto je ono. Tak to mám. Ale co mi tam ostrčuješ ty hovado jednou? Mám tě taky ostrčit, tak počkej, jdeš tak. Počkej. Tak, to je ono. Tvrdě do nich. Můžeš tady. Pojď. Je tam gól, ale fantastický. Huso ještě znova, pojďme si to dohrát. Ale zase mi tam fíkně to štve, protože mě furt strkají, normálně crosschecky dozadu dostávám. Myslím, že to teďka byl dokonce trest nebo faul na mě a já dostávám teďka v přeslovce nějaký čas, tak to zkusme využít. Pojďme. Dívej.
Co je jedno, ale ne, tak to nepůjde, Muzin si to pohlídal. Kolik máme ještě času v té přesilovce, proč mi to asi neukazuje? Je to zabugované ta hra, tak pojďme na pravou stranu a pojďme to rozjet. Tudika, pojď krásně, dobře, oh, tak není, tady je to ale zavřené, tak, ale ještě, už zase, oni mě vždycky strčí sakra dozad a já hned spadnu, toto mě začíná štvát, budu si muset dát něco do stability asi, ale opět se mi teďka ani nepovedlo, ale dobře, ještě jsme to získali ten půl, zkus Dvořák, zkus střela, dobrá střela, zkusme to dorazit Giordano, ne, už jsou v pěti borci z Toronto, vypadá to, že asi jo, jinak by to vyhodili, tak hodem rychle zpátky, Bunting, musíte tady držet hráče na prostředku, opatrno, dobře, teďka jsem stál u dobrého hráče, Giordano střela, teďka jsem tam dobře píchl hokejku, oši, ale už jsou úplně vyčerpaný, budu muset asi vystřídat, zkus to tady ještě posát, dobře, tak to dva nejno, nebo já dám ruský blafák, střela a jdu vystřídat. Do konce druhé třetiny se nám podařilo snížit na 3-1, bohužel Toronto začalo tu třetí třetinu v přesilové hře, kterou opět využili a tak vedou momentálně 4-1, ale my to zkusíme ještě samozřejmě změnit a obrátit na naši stranu tento výsledek, hned jak to vypestu, ať tohoto dojedu, protože už mě štve jak furt, oni do mě naráží, tak já do nich taky budu narážet, kašlu na to, normálně půjdu do nich taky tvrdě a střela dobře, Price drží mezi betonama. Bude vyhrané, ano, krásně, můžeme to rozjet Tadigma. Ne, Savard to dává na tu druhou stranu Dadonov, a to zkusím na trošičku na střed, pojď tady, mě můžeš poslat. Ne, já jsem byl tam dobře rozjetý, ještě tady, výborně. Oši, nám tam musím dát za bránu, tam by to mohl dojet můj spoluhráč, výborně. Zkusím tady, střela z první točky, dobrá střela, co chybilo, teďka taková malinká teč, jenom lapačky, zkusím tam napravit ještě, dobrá střela znova, ajajaj, teďka jsem dobře ohrozil brankáře Husa, ale nezapadlo to tam, teďka to byla velice dobrá střela, škoda. Koncem lapačky to vyrazil, tady dám, dobře, mám to ten puk, ale jdeme ještě rozjet akci, 3-2, tak pojď, já to vezmu sem, tak to zkusím to dát na teč, dobře, ještě do backendem to zkusme dorážit a už, dobrý tlak z naší liney, ale už musíme se vytřídat. Myslím si, že v průběhu druhé a třetí třetiny se náš útok zlepšil, nebo prostě naše linea, že se zlepšila a my to teďka zkusíme ještě vylepšit tím, že dáme gola a to bych to musel první, tady na střed, pojď, bomba z první Dvorák, ale přímo ta strana lesedla Husovi přímo do lapačky. Vyhrabuli, pojď, dáme gola aspoň jednoho, našel aj najdu na teč, jdu na teč, zkus to vystřelit. No mě, dívej, jak tady po obědu, střel z otočky, ale backendem, tam to bylo těžké, jsem si to na to snažil counout, ale tento puk bych ještě mohl uhrát, ne, Riley nakonec získal poprvé svůj tým, no a vyhazuje, my samozřejmě zkusíme rozjet akci znova za naší bránou, co teďka myslím, dáme to sem, výborně, ten puk mám, ale než se rozjedu, to bude chvilku trvat, ale mohl bych teďka obět, teď dám brzdu a zkusím teda nastřet, střela, ještě Dvorák může tady před bránou, tak nateč, dívej, jak jsou nateči, střela, ale fantastický Huso, teďka tam čapl jasnou tutovku, jasný gol, škoda. Huso má dneska formu, pár dobrých šancí už nám tam dneska vyčapal, tak doufám, že teďka se nám to už konečně podaří, protože bude ještě toto a pak ještě jedno střídání, toto by si měl dojet, já dám to za bránu, tam si to hrají naši obránci, já tomu věřím, zkus Romanov, pošli to jenom dále, výborně, teďka to nám pod sebe, ale špatná nahrávka, tam to nemělo být, to mělo být na toho borce, který je hned za mnou, škoda toho, tak ho jdem rychle zpátky, Kamfík, střela, výborně, odražená. No tam se mohlo být já teďka, ten puk si získat pro svůj tým, ale nepodařilo se mi to, nevadí, Kamfík má znova puk, nahazuje ho pouze na bránu, teďka hráči Toronto, to tady rozjedu po té lajně, zkus to tady mi poslat a tady to zkusím vypíchnout, dobře, zkus to sem, ne, nepodařilo se, nevadí, Kamfa znova střela z první, dobře, Price teďka, výborně se tam natáhl, roztáhl, zkus to tady, teďka na té pravé straně, dobře, jedu do toku. Dám brzdu, výborně, zkusím to teďka naprat, třeba dorážky, no toto jsou také dobré sejny na dorážky, já to tak vždycky hrozně rád dělám, ale by se nepovedlo, musím vystřídat, doufám, že ještě jedno střídání dostanu. Tak pojď, poslední střídání, plus minus, jsou zatím minus jedna v tomto zápasu, protože když byla ta krásná střela do vinku, tak jsem byl zrovna na ledě a to jsme dostali góla, a když jsme vydali góla, tak to jsem na ledě nebyl, tak to zkusím teďka změnit, ať mám plus minus, aspoň ať jsem na nule, zkus teda tady, výborně, no, dám to potom levé mantinou, to zkusím obět celou bránu, dám to tady, prudkou nahrávku pod sebe, Petri střela, krásně, asistence tam je, výborně, a plus minus, plus, teda na nule jsou, tak toto byla hezká nahrávka, takovou jsem ani nechtěl, ale kombinace. Nakonec hezka a my snižujeme na 4-2, není to úplně vončo, ale pojďte se, pěkná kombinace a tady neobsazený Dadonov úplně do prázdné brány zakončuje a na toto už Huso neměl a my snižujeme na 4-2, jak říkám. Coach náš útok ještě nechal naladit, tak zkusme teďka ještě hned rychle jednoho góla, to by bylo vůbec docela fajn, ne? Dobře, tato nahrávka byla docela solidní a zase mi tam strčí zem, to je úplně mě to štve a mě jakékoliv malinké postrčení hned se skácím na zem, což je docela blbé, protože ještě mám takovou stabilitu Petri. Je to teďka přehuštěné a puk se nakonec nedostal naše hokejky, tak ho jdeme rychle zpátky. Musíme si na chvíličku vystřídat, tak doufejme, že ještě třeba jednoho gola bychom mohli zkusit dát. A teďka střela z první kaše a tam dobře stála náš obránce. Tak teďka dva na jedno, pozor, co vymyslí potok? Nic, oši, dám to, oši, tak to pozor. Zkusím najít tady toho spoluhráče a tam to nechtělo vůbec tu přidávku vystřídat a to bude konec zápasu pro mě.
Jak jsem říkal, byl to pro mě konec zápasu. Bohužel jsme prohráli 4-2 teda, ale to se nedá nic dělat. První zápas teda v kanadsko-americké NHL v základní části pro mě nedopadl dobře, prohrou 4-2, ale plus minus plus 0. A jedna asistence, to není zas taková hrůza, chtěl by to sice gola, ale to padne určitě. Příště věřím tomu, kouči, co, splnil jsem challenge, splnil jsem to challenge, děkuji, protože jsem toho gola připravil. Mám tam druhou asistenci u toho gola, jednoho našeho, jednoho ze dvou gólů, co jsme dali, tak mám asistenci, výborně, výborně, a uvidíme, jaké dostanu hodnocení. Jinak na střeli to bylo 34-24 v náš prospěch, ale u nás se udělali pouze dvě střely, když to u hráčů Toronto se udělali hned 4 z těch 24, což je docela dost. No a střely docela teďka bude zajímat, kolik ten Potok měl vlastně těch střel, kolik jste typli. Doufám, jestli něco typli. Teďka máte ještě poslední šanci v tento moment to zapnout, teda vypnout, teda stopnout to video a napsat, kolik těch střel Potok měl, a my se na to nepodíváme právě teď. A Potok měl 12 střel, to si děláš srandu, je to napsané tady vpravo, jak mám ty statistiky, gól 1, goly 0, asistence 1, body 1 a tak dále a tak dále. Takže střeli 12 střel, tak to se teda divím. Oslabení už hrát nebudu, výborně, to stejně hrát nechci, extra time nic, to jsem se nic, a tady jsem dostal plus 50 do primární skoro reformace. Celkově mám Bčko, to není tak špatné na první zápas. No a další zápas nás čeká proti Detroitu, teďka nás ještě neminule samozřejmě pár rozhovorů. Danis Potok, tohle byl tvůj první oficiální zápas v rámci NHL. Když jsi dneska zaznamenal svůj první bod kariéry, jako by ani nešlo o tvůj premiérový bod, počínal jsi z Bazácky, co bys tomu řekl? Bylo to neuvěřitelné, ne? Vím, že jsem svůj první bod v budoucnu zápase vděčně svému týmu, který mi to umožnil. Cítil jsem se úžasně, první zápas NHL byl první bod, konečně se dostávám tam, kde mám být. Tak toto dám třeba teďko. Měli bychom si zvyknout na to, že u tě budeme bodovat v každém zápase. Máme tady slib. Jo, měli byste mou kariéru sledovat bedlivě, dáme si slib. Tak určitě, když teď vím, jaký je to pocit, chci skórovat v každém zápase, tak si nenechte ujít moje další utkání. Přitím bude zaznamenat 2 body, tak dáme si slib, to je dobrá výzva, to je dobrá výzva. V tom případě se budu těšit, díky za tvůj čas, díky, díky, tak čau. Takže v příštím zápase proti Detroitu, který budeme hrát, myslím, že na lodě Detroitu to tak vypadalo, to jsem si všiml, tak budeme se zaznamenat 2 body, tak to nás aspoň trošičku vyhecuje k lepšímu výkonu. A je to tak, budeme hrát další zápas na lodě Detroitu. No a já ho teda natočím, protože tady máme tuto challenge, kdy musíme získat 2 body, tak schválně jsem zvědavý, jestli se mi to podaří v tom zápase. V tohoto videa nebo z tohoto zápasu dnešního už to bude naplně všecko. Já doufám, že se video líbilo. Pokud ano, nechte tam ty lajky, jak jsem říkal, to podpoří mě nejvíc, dát lajky a napište mi tam ty komentáře. A kdo nemá odběr, tak samozřejmě odběr a samozřejmě ještě follow na Instaču, kde tvořím takový hokejový content, amatérské hokejisty a tak dále. Takže odkaz v popisku videa, no a samozřejmě budu rád, když navštívíte nějaké moje streamy. Stačí mi dávat odběr a on už vám to vyhodí potom upozorní, že Potok streamuje, kde budem hrát často zápasy za Quebec Wizards, tedy tým, kterého jsem manažer a vytvořil jsem se v NHL-ku. Máme tam samé české a slovenské hráče. Toče, děkuji za shlednutí, mějte se fanfarově, like, koment, odběr, mějte se fanfarově od dalšího videa, buď nebo na streamu, čus, čus.